Zdarec, dneska mám takový strašný nářez. Tohle je mixáček, který jsem si před nějakou dobou koupil. Není to mixáček, je to DJ Controller, omlouvám se. Je to DJ Controller. Je to malej Reloop Buddy 2. K čemu je malej Reloop Buddy 2? K tomu, aby tě namlsal. Tady si můžeš dát tablet, můžeš to propojit, můžeš fungovat. Sorry za třísknutí do mikrofonu. Máš tady pár blbůstek na nastavení. Co znamená hlavní volume z jogu. Jogy jsou takový jako nenastavitelný. Máš tady buďto ekvalizaci s filtrem, takže jenom basy a středy s výškama, anebo potom možnost, když podržíš shift a kecám, klepneš do sluchátek, tak si na jednom nebo na druhém jogu můžeš vybírat pro aplikaci DJ Pro odfiltrování hlasu, odfiltrování melodii a odfiltrování basu neboli bubnu. Jsou tady dva přepínače na FX efekty s fázovým posunem efektů. Je tady výběr songů v DJ Pro plus volič plus jog A, jog B. Jsou tady efekty, jsou tady loopy, jo, je tady pár drobností, je tady docela krátký slider na tempo se zárazem uprostřed, což je docela dobrý, to cením na tak základní zařízení. Je tady nastavení volume pro sluchátka, nějaký drobnosti a je tady USBčko plus další USBčko pro iPada. That's all. A přepínač mezi PCčkem, Macem a iPadem nebo Androidem. To je všechno. To je všechno. Nadchlo mě to, začalo mě to hrozně bavit a velmi brzy jsem zjistil, že tady jsem jako docela limitovaný. Ty jogy jsou takový jako, jo, je to celý takový prostě malinko hračkózní. Řekl bych, že na začátek a teď přesně, k čemu je teda Buddy 2 dobrý, k namlsání, k vyzkoušení toho a absolutně fantastický minimální investice. Teď dáme Buddyho na chvilku pryč, protože tohle, dámy a pánové, je Traktor S4 MK3, který funguje s aplikací Traktor DJ Pro. V pohodě. Co tady vidím? Úplně stejný rozdělení. Jogy. Nějaká ekvalizace, čtyři deky, takže volume A, B, absolutně v pohodě. Kdybych chtěl jedna D-čkovej jog, přehodím, změní se mi barva. Když budu chtít jedna C-čkovej jog, přehodím, změní se mi barva, ovládám tyhlety. Deky s jogama. Výborný. Co je tady dál? Mám tady hot cues, to si za chvilku ukážeme. Mám tady možnost samplů. A mám tady možnost ještě víceméně takového profiltrování písniček, což znamená stemy u traktorů. Paráda. Mám tady FX efekty, základní výběr ze 4 FX efektů plus filtr. Můžu si to volit na každý deck zvlášť. Mám tady možnost práce, absolutně fantastické práce s jogem. To je jediný zařízení, který to aktuálně zatím má. Pojďme si hodit nějakou písničku. Toto je písnička od Traktoru, tak doufám, že s tím nebude žádný problém. Můžu skrečovat. Můžu to poslat dopředu. Můžu to poslat samozřejmě zpátky. Mám tlačítko. Navrácení se. Paráda. Teď mám otočný jog. Zvýšením odporu toho jogu zpomaluju song. Klade mi to odpor přibližně jako normální gramec, což mi se hrozně líbí. A další věc, teď chvilku tichučko, kdybych chtěl tuší jog, protože teď je takovej jako hodně soft. Podržím tlačítko jog a utahuju. Normálně jako šroubek ho utáhnu. Mám tuhej jog, jako čert. Povolím ho. Mám měkčí jog. Povolím ho. Mám ještě měkčí jog. Až ho můžu povolit úplně. Což je takový, řekl bych, docela jako nepříjemný. Když jsem v téhleté verzi, tak si volím tempo krajem a středem jogu skračuju. Když jsem tady,
tak jenom zvýšením odporu si volím tempo. To je věc, která se mě strašně moc líbí a má hodně užitku. Další věc, která je docela zajímavá. Když jezdím přes vytvořený hot cue, tak mám heptickou odezvu. Tu si můžu vypnout, ale v tom jogu mi jako kdyby drbne. Co je tady dalšího zajímavého? Obrovský propracovaný equalizer. Výborná práce s hlasitostí. Můžu připojit i gramec, můžu připojit externí DJ zařízení, takže ať už gramofon, nebo nějaký přehrávač, nebo cokoliv jiného. Tady mám výběr písniček v aplikaci. Kliknutím potvrdím, tady mám efekty jen pro tu jednu písničku. Musím správně nastavit. Vybírám si dry wet. Je toho poměrně hodně, co můžu udělat a to se mně právě obrovsky líbí u takovéhohle zařízení. Už jsem limitovaný jenom svojí fantazií, svýma zkušenostma, svýma dovednostma. Mám tady výstup přímo na monitory, mám tady výstup do počítače, nebo v mém případě do mixu DLZ Creator. A mám tady i XLR combo jack pro mikrofon. A poslední strašně důležitá věc je informační displej. Vidím, kolik času mě zbývá do konce songu. Když si nahodím loop, můžu ovládat loop, můžu se posouvat s loopem. A můžu si loop uložit. Takže kdykoliv se k loopu můžu vrátit. Můžu pracovat s tempem na poměrně rozsáhlé stupnici, což se mi obrovsky líbí. Když jsem správně na středu, LED dioda mi dá vědět. Jsem ve správném tempu, v tom originálním tempu, LED dioda mi dá vědět. A ještě poslední věc, ještě se vrát. Nebo pojď sem. Vidím tady zpracování podle vlastností samotného songu. Abych věděl, kdy bude drop, takže vizuální rozlišení toho songu samotného. Kdy bude drop, kdy přijde jenom vokální část. Samozřejmě můžu pracovat s ekvalizérem, se správným volume, plus se tady mám víceméně mizivou zátěž pro svůj mix, takže se nemusím bát spálení koncáku. Jo? A můžu jít efekty filtr. Do minusu. A fázování. Tady tyhle ty efekty si můžu navolit zvlášť i na každý deck. To znamená, že nejsem vázaný, že trojka bude na všech. Mám z toho obrovskou radost a jsem z toho opět rozjuchanej. Slavil jsem samozřejmě pár problémů při prvotním zapojení, při prvotních hrátkách a samozřejmě ještě mnoho problémů budu slavit, ale za mě veliký palec nahoru. Naprosto většinu věcí jsem zvládl bez návodu, což je docela jakože bych řekl OK, protože je to dost intuitivní na to, že já jsem vlastně prvotně dělal něco jenom s tímhletím malým salátem. Jo, tady s tímhletím úplně pidí de facto žebráčkem, tak obsluha tohodle není úplně extrémně těžká.
Proč jsem volil takovýhle zařízení? Protože mám strašně rád efektivitu, ať už je to třeba u myšek, hafotlačítek, jo, všecko si nastavím podle sebe, funguje jak chci, tak tady je to přesně to samý. Chci fungovat přesně podle sebe. Chci fungovat tak, abych měl všecko pod rukama, abych si to musel pamatovat, a ne, abych musel něco lovit někde zkratka pod zkratkou ve zkratce. Tady tohle je veliká zábava. Je. Doslova do písmene je. Loučím se s váma. Přijďte za náma pokecat, podívat se, nadhodit, jakou muziku bychom do tohohle měli nacpat, jak si s tím hrát. Klidně i poradit. Budu za to obrovský moc rád. Samozřejmě je na tom ještě další spousta věcí, až je objevím, odhalím, až přijdu na ty nastavení. A až bude s čím se chlubit, tak můžete očekávat další video. Jinak samozřejmě kdykoliv na streamu. OK? Mějte se hezky, odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, čeknout mi kofi. A hlavně užívat si život a rozmazlovat se. Čus.